Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Hudební komedii o záchraně jednoho starého hradu. Filmový příběh ze života gelnické mládeže. A nebo sci-fi příběh o cestě vesmírné lodi do hlubin vesmíru. Ať žijí duchové, Most na tu stranu, a nebo Ikárie XB1. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.